Tak jo, jdeme na to. Timelapse. Na úvod se přiznám, že ještě donedávna jsem pořizoval timelapse čistě výjimečně. A to proto, že vždycky, když jsem někde byl fotit, tak prioritou pro mě byla ta fotka a neměl jsem prostě čas zároveň natáčet timelapse a neměl jsem proto ani druhé zařízení, žádnou druhou kameru. Ale to se donedávna změnilo, když jsem si pořídil tohohle malého miláčka GoPro 9, který je na timelapse výborný a se kterým jsem moc spokojený. No a já bych vám rád řekl, jak vlastně z tohohle zařízení vymáčknout co nejvíce, jak získat co nejvyšší kvalitu toho timelapsu, ale zároveň ty principy, které budu vysvětlovat, tak se shodují, jsou platné pro jakékoliv jiná zařízení, jo? Jestli budete fotit mobilem, zrcadlovkou nebo nějakou jinou akční kamerou, je to úplně jedno, pro všechny tyhle zařízení je ten princip, jak pořídit co nejlepší kvalitu toho timelapsu, úplně stejný. Takže jdeme na to. GoPro disponuje vlastně třemi režimy timelapsů. Time Warp, Timelapse a Nightlapse. Jo? Time Warp nás vůbec nezajímá, takže zbývá Timelapse a Nightlapse. A z těchto dvou režimů nás zajímá vlastně pouze Nightlapse. Jo? Protože tyhle dva režimy, Timelapse i Nightlapse, jsou vlastně úplně totožné, ale Nightlapse disponuje jednou důležitou funkčností navíc, o které si povíme později. No a první důležitá rada, která se týká úplně všech zařízení, zní: nikdy timelapse netočte, ale vždy jej foťte. Takže v případě GoPro to znamená, že vlastně v tom režimu nightlapse změníte formát z videa na foto. Jo? Tohle to skýtá vlastně dvě obrovské výhody. Za A budete využívat vždy celý senzor toho vašeho zařízení, jo? Protože kdybyste točili to video, tak prostě to video vlastně kropuje nějakým způsobem ten senzor, takže přicházíte vlastně o nějaké informace. A za druhé si můžete ty fotografie, zvlášť v případě, že je můžete, že vám to vaše zařízení dovolí je fotit do formátu RAW, potom upravovat versatilně dle libosti, třeba v Lightroomu nebo v čemkoliv jiném. Takže dovolí vám to mnohem větší manipulaci vlastně s těmi fotkami, s tím timelapsem jako takovým, než by vám dovolilo video jako takové. No a protože timelapse je vlastně časozběr, kdy se snažíme v nějakém krátkém videu zachytit nějaký delší časový úsek, tak je třeba fotit v intervalovém režimu. V případě GoPro to znamená nastavit interval v nějakém rozmezí 4 vteřiny až tuším 1 hodina. A tento interval je vlastně velmi individuální záležitost, protože jde vždycky o to, co chceme tím timelapsem zachytit a kdy hlavně budeme ten timelapse vlastně dělat. Pokud budeme přes den se ten timelapse pouštět, kdy se budeme snažit třeba zachytit pohyb mraků, tak bude asi lepší nějaký kratší časový interval, jo, takže fotit jenom třeba za 10 vteřin nebo méně. Když budete chtít zachytit východ slunce, západ slunce, tak bych doporučil nějakých 15-20 vteřin ten interval nastavit. A v případě nočního focení, když chceme třeba pohyb hvězd, tak to klidně může být 30 vteřin nebo déle. Jo? A s tím to je vlastně třeba počítat, protože než se vlastně nafotí ta potřebná série fotek, aby vzniklo třeba 10 vteřin toho našeho timelapsu, toho záznamu, tak to může trvat někdy poměrně dlouho, klidně hodinu, dvě nebo i déle. No a teď se dostáváme k velmi důležité funkci, kterou je shutter neboli závěrka, která právě v klasickém režimu timelapse u GoPro není dostupná a je pouze dostupná v režimu nightlapse, na což jsem právě vlastně narážel na začátku tohohle videa našeho. A tuto funkci je dobré mít zaplou v režimu auto. A co to vlastně znamená? Znamená to to, že když budete fotit ty fotografie pro ten timelapse, tak tato funkce vám bude, to GoPro se bude snažit nějakým způsobem upravovat délku té expozice té fotografie v závislosti na tom, kolik světla se zrovna v té dané scéně nachází. Což je právě super užitečná věc, protože vy, když budete tedy pořizovat timelapse třeba východu nebo západu slunce, kdy vlastně to množství světla v té scéně se strašně radikálně liší, jo? Než to sluníčko vyjde a potom co vyjde, tak prostě to množství světla je úplně jiné,
A GoPro vám takto vlastně zajistí nějaký hladký přechod mezi těmi fotografiemi, protože bude upravovat délku té expozice a bude to prostě vypadat dobře a fantasticky. Další radou je, snižte o něco exposure value, neboli hodnotu té expozice, třeba o půl bodu, o bod, protože ať se GoPro prostě snaží, jak se snaží, tak přece jenom nějaké ty přepaly vznikat většinou budou, zvláště v případě, pokud budeme tím GoPrem koukat přímo do sluníčka, a je jedno, jestli budete dělat timelapse, jo, nebo točit normální video, tak prostě já osobně mám defaultně tuhle tu hodnotu, to exposure value snížené o půl bodíku, protože se to prostě vyplatí, bude mnohem méně přepalů v těch videích nebo v tom timelapsu a já to můžu jedině doporučit. No a v případě, že budete koukat přímo do toho sluníčka s tím GoPrem, tak se nestyďte a klidně to exposure value snižte o celý jeden bod nebo i dva body, prostě záleží. Vyzkoušejte a uvidíte, ale není asi nic horšího než nějak úplně přepálená obloha díky tomu, že prostě to exposure value je příliš vysoké. Nicméně k tomuhle se váže ještě jeden velmi důležitý trik. Vy totiž můžete vlastně GoPro manuálně říct, na kterou oblast té fotografie si má dávat pozor, aby byla tato oblast fotografie vždycky 100% dobře exponována. A to uděláte tak, že vlastně přiložíte prst na obrazovku toho GoPra, třeba na tu oblohu, podržíte tam ten prst asi 2-3 vteřiny, vám se vlastně objeví takový potvrzovací checkbox, kdy to odškrtnete, a GoPro se potom bude všemi silami snažit, aby tam nevznikaly prostě přepaly a aby to bylo vždycky dobře exponováno, ta fotografie, ta oblast. Jo? Takže funguje to dobře a já tohleto jedině doporučuji, a to zejména v těch případech, kdy tedy se snažíte vlastně natáčet, respektive fotit ten východ nebo západ slunce. No a jaké nastavit ISO? No určitě za mě aspoň vždycky to nejmenší, čili u GoPro je to ISO 100. A to jak ISO min, tak ISO max. Prostě ať to vždycky je na stovce a ať to GoPro kompenzuje radši délkou té expozice, jo? Takže lepší mít ISO 100 a aby to GoPro fotilo tu fotografii, já nevím, třeba 2 vteřiny, než aby tam bylo ISO 800 a ta fotka byla rychle vyfocená. Protože vy stejně fotíte timelapse a je vám vlastně tohleto trošku jedno, jak dlouho se bude ta fotografie fotit. Takže za mě u timelapsu vždycky ISO 100. Další super funkce je Scheduled Capture, kdy vlastně vy můžete GoPro říct, hej kámo, zbuď se ve 4 ráno, 2 hodiny foť timelapse a pak se zase vypni. Takže až budete někde stanovat třeba, tak nebojte se dát to GoPro umístit před stan, nebo až budete v nějakém ubytování, kde budete mít balkón, tak prostě to GoPro umístěte na balkón a zatímco vy si budete krásně spinkat, tak GoPro udělá veškerou práci za vás. No a teď už nám zbývá projít jenom pár základních věcí. Output by měl být vždycky RAW, protože foťte prostě vždycky RAW, protože vám to dovolí mnohem výraznější úpravy postprodukci těch fotografií. A v případě GoPro se vlastně jedná o speciální RAW GPR a Lightroom s ním umí krásně pracovat jako s jakýmkoliv jiným klasickým RAW formátem, takže určitě RAW foťte. Co se týká white balance, tak já to mám klasicky nastavené v nějakém rozmezí 5 až 6 tisíc. Čím vyšší to číslo bude, tak tím bude mít vlastně ta fotka nebo to video teplejší tóny. Ale mně se nejvíc líbí nějaké to rozmezí kolem 5-6 tisíc. Co se týká ostrosti, sharpness, tak já to mám nastavené vždy na low, protože zvláště v případě toho timelapsu, vlastně, kdy vy fotíte ty fotografie, tak si tu ostrost můžete vlastně potom upravit, jak chcete v tom Lightroomu, takže já raději mám defaultně tu sharpness nastavenou na low. No a co se týká barevného profilu, tak já mívám flat, ale klidně tam můžete nechat i ten GoPro barevný profil, který vůbec není špatný, jenom bych řekl, že ten flat je dobrý, pokud plánujete nějak výrazněji ty fotografie nebo to video, to už je jedno, upravovat, tak v tom případě je ten flat plochý profil lepší, ale pokud s tím nechcete zase tak moc srcat, tak ten barevný profil GoPro je určitě velmi dobrý, akorát bych řekl, že ten kontrast v těch stínech a těch světlech je někdy příliš vysoký. Takže za mě vyhrává profil flat.